Pozor!
Stavu to nějak. Oni nehrají, oni už to není fotbal ještě navíc, to není
Európavi, že? Krásne. Pojď uraz! Jildo, tak vystřeli tady klidně. Pavič, kdo máš? Kde je sám, kde jak pojíš? Pak budete couvat. Pak je dobré finále. Dostaň se tam, voj, odskočí do náběhu. Blíž. Ty to pak přijde rozpělej a oni mohou na to apelovat. Pojďte nahoru hned, naběhni tam na první! Kles! Kles! Vidíš, to skrýváme, jo? A to vlastně padá, co bude vidět, že jsou to...